Zahrada Tišnovského Inspira patřila 5. dubna připomínce Mezinárodního dne země. Zábavně výchovný program potěšil děti i dospělé. Desítky dětí se v průběhu pátečního odpoledne staly skutečnými badateli s lupou a pinzetou. Probírali se mimo jiné různými typy půd a hledali obratlovce i bezobratlé živočichy. Letošní oslava Dne země, jež celosvětově připadá na 22. duben, měla v Tišnově navíc i své téma. Letos je to zaměřeno na vodu v krajině. V posledních letech vlastně voda v krajině, z krajiny mizí velkým způsobem a je potřeba veřejnost a hlavně malé děti, aby postupně přesvědčovali a sdělovali tuto informaci svým rodičům, aby vlastně voda v krajině pro jejich děti a pro jejich život vlastně zůstala zachována, tak je potřeba je seznámit s touto problematikou, ukázat jim, jak působí eroze na vodní plochy, na půdy, jaké plodiny vysazovat na polích, jestli má cenu vůbec regulovat toky nebo nechat přírodní meandry. Jsou to otázky, které děti by měly znát. Díky učebním materiálům školáci zjistili, proč je voda důležitá. Prohlédli si schéma koloběhu vody v přírodě a zjistili, že voda může být i živel. Nechyběly ani praktické ukázky. Nacházíme se na stanovišti, které je věnováno vodě. Co konkrétně je tady pro příchozí připraveno? Tak děti si můžou tady vyzkoušet, jaké typy vod vlastně v přírodě nacházíme a že se voda z kohoutku liší od těch přírodních. Budou to dokazovat tak, že budou měřit pH těch vod tady pomocí lakmusových papírků a také si můžou změřit i tvrdosti vody. Vlastně ta dešťová voda je mnohem měkčí než ta z toho kohoutku, takže tady na těch papírkách se jim to potom prokáže. A samozřejmě v kohoutkové vodě by nepřežili vodní živočichové, kteří žijou přirozeně v přírodních vodách, jako je z jezera nebo z řeky. Tak my tady máme ukázku vlastně zástupců české fauny bezobratlých živočichů, které běžně v řekách a v jezírkách nacházíme. Takže děti můžou vidět, jak vypadá bleštivec potoční, například jepice, larva nebo nějaká pijavice. Vyzkoušeli si filtraci špinavé vody z řeky dvěma způsoby. Jednak pomocí půdy, respektive její schopnosti vyčistit vodu, a jednak prostřednictvím filtračního systému, který se využívá v chemické laboratoři. Na dalších stanovištích poznávali zájemci květiny, stromy a živočichy. Na vlastní kolena si mohli vyzkoušet žabí podchod, kudy obojživelníci na jaře migrují do svých trdlišť a zapojili se i do výtvarných aktivit a samozřejmě přáli matce zemi. V rámci akce došlo také na osazení pozemku poblíž zelené archy, a to stromy a keři s jedlými plody. U přírodní zahrady Inspira tak našli své místo lísky, morušovník, rakitník a nebo keřová třešeň.